Tento rok ako by sa roztrhlo vrece s hudobnými skupinami. Dobrý večer, bybyťáci. Jak sa jmenujete? Jmenujem sa Krematorium. To je pro mňa ale úplne blbej název. Když to potom lidi skandujú, tak si to docela dobře poslouchá. No počkej, když to skanduje publikum, ono by to mohlo znít tak jako, že tam máte jít rovnou. Ne, oni to skandujú spíš ako z vesela, nebo... Nič, bez predsudkov, skúsme. Čo budete hrať? Máme připravený od AC/DC Highway to Hell písničku. OK. Skákal pes přes to ves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec, péro na klobouku. Pejsku náš, co dělá, že jsi tak vesel stále. Řekl bych vám, nevím sám, hova skákal dále. To byl od Krematoria Funus. Já bych se na vašem místě změnil název, nasadení, image, žánr a možná bych se vykašlal na hudbu a šel robit něco jiné, korčulovaně. Ty seš. A kdybychom zkusili ještě tu vlastní skladbu? Tak vás zabijem.